Já jsem si nemohl nevšimnout, jo, na Twitteru, že spolu svádíte, myslím teď Honza Podroužek a Jaroslav Tvrdík, takové jako slovní přestřelky, nebo tweetové přestřelky. Jsou to přestřelky, pane Tvrdíku? Je to, jako je tam nějaká antipatie třeba? Je to osobní? Na osobní určitě, k panu redaktorovi ne. Já spíš, když tam vidím ten časopis, co leží na stole, tak spíš je to k tomu médiu, které reprezentuje. Ty noviny, myslíte, ten Deník Sport. Deník Sport. Tak. Ten nemáte rád. Nemáte rád Deník Sport. Už se mi to začíná. Už se mi to líbí. Myslím, že by Deníku Sport prostě prospělo, kdyby neměl za vlastníka stejného majitele, jako má náš největší konkurent. Občas prostě máme výhrady k objektivitě zpravodajství u nás a je to taková dlouhodobá věc, že už jsme se na to zvykli, myslím, že už se na to zvykli Deník Sport a že už to patří k tomu každodennímu životu. Tak Honza se tady usmívá. No, Matouš si mnul ruce, že už jako už to, už to možná dojde na bojové sporty tady. Já jsem vás schválně posadil také daleko od sebe, jo, ale... Všude zápasy různých youtuberů a tak, tak tady by možná... A není to tak, že na tom Twitteru to vypadá jako jinak, než to ve skutečnosti je? Já si myslím, že to je jinak, než to leckdo může vnímat. Jako, jak říkal pan Tvrdík, tam o žádný osobní antipatie jako vůbec nejde, to v žádný osobní rovině nikdy není. Jak, já myslím, že ono je to i svým způsobem peprný, možná to patří k tomu prostředí, možná to tomu něco dodává, nějaký šmrnc. To je, myslím si, úplně všechno, co zatím můžeme hledat. A já třeba naprosto chápu postoj pana Tvrdíka vůči nám jako médiu, ale to je otázka zase monopolizace určitý, jako to je asi otázka na úplně jiný úřady pomalu, jako, jo, v pohodě. A ty píšeš hodně o Slávy? Já píšu hodně o Slávy, já jsem maximálně... A jste považováni v úzovkách za spartianský deník kvůli majiteli, že jo? No tak jo, no tak jo. Jaká ta pozice tvoje je, jako? Není vůbec problematická, to je to hlavní, jo, a já bych si ji asi nenechal jakkoliv ovlivňovat. Jo. Hmm. Rozhodně ne, protože jediným mým vždycky jako přikázáním, tím osobním, bylo umět se na sebe podívat do zrcadla a prostě tyhle ty věci jako sám sobě prostě jako absolutně suverénně si jako říct a jako pokud dělám chybu, no tak ji samozřejmě přiznám, ale nikdy není úmyslná a tak dál. Jako, to je potřeba jako asi říct, nebo to možná ani nutný není, ale není to vůbec nic jako osobního uči panu Tvrdíkovi, uči Slávy a tak dál. Tím by jsme akorát dělali problémy sami sobě a nic z toho nemáš. Jako. Tak asi nic z toho nebude, Matouši, jako, nevím. 4x3 minuty v prosinci, když tak, jestli by to šlo, budeme se o tom pobavíme. Lucerně, Lucerně. Můžeme zmenšit ring, všechno. On hrozně hezky vždycky mluví. Já, jestli bych mohl, abych nemluvil vždycky po něm, ale třeba po Švancim. Já hezky mluvím. Tam se pak ztratí, když řeknu nějakou blbost, protože on mluví jak kniha, já se vždycky tady úplně za ním a pak zapomenu. Tak bylo tam o tom, že on zase, aby se mohl na sebe podívat do zrcadla, což nejlépe z nás všech dělá právě Petr. Právě jsem na něj jsem... A dělá to velmi často. A Matouš to nemůže dělat, jo, protože ten, on se živí tím, že mlátí lidi, jo, a vlastně on je taky sám zmlácený, jo, takže on vždycky vyplivne dva zuby a pak akorát s holkama na kafe může jít za 14 dní pozad. V televizi, že mlátím lidi, jo? Aby to nebylo jako, že se živím tím, že tady výjdu ven k semaforu. A... Teď můžeš ale mluvit po něm, teď je to dobrý. Jo, teď proto si nepřipadám najednou blbě. Mě nejvíc na Deníku Sport, ještě se vrátím k tomu, vadí, že vy, novináři, známkujete hráče. No je to blbý, já to je katastrofa všech katastrof, děláte to, co sport žije a neumíte to. No, tak neumíte to, říkám ti to do očí. No, to se úplně naštval. Tak druhý zápas. První v lize. Ne, já ti řeknu proč. Mně to nevadí vůči mě. Já vím, jak jsem hrál, nebo vím, jak hrál můj parťák v útoku, nebo prostě spoluhráč. I vím, jak hrajou protihráči. Ale zbytek republiky se podívá, jak hraje kdo. A je to neobjektivní, protože pak děláte hvězdy i v celé té sestavě. A je to vlastně jenom, a já tvrdím, že to je osobní i vůči některým hráčům, že někoho mít rád nemusíš, můžeš. Já vím, že si z toho extra odborníci nic nedělají. Jenom říkám, ať to neděláte, ať to zrušíte. A dobrý, ale to se děje, víš, že se to děje všude ve světě? Děje, ale je to strašné. Honzo, teď to muselo být i v Bundeslize, ne? Ale to neodpovídá, ty známky neodpovídají té hře. Já bych na to jenom navázal, jako tady ta objektivnost nějaká, já jsem taky, když jsem byl ještě v Liberci, tak jsem tam měl takovou nějakou sezonu, kdy jsem se pohyboval, vlastně nejlepší je desítka, nejhorší je jednička, byl jsem i kolikrát na trojce, na čtverce, a to jsem si jako říkal, že jsem v podstatě ani nemusel chodit hrát, jako jo, takže
Bylo to takhle, ale myslím si, že to může některý kluky zhazovat, kteří třeba jakoby fakt chcou pracovat a fakt chcou makat, jo, a čtou si to a moc si to připouští, tak si řeknou, hele, co jsem udělal špatně, může se to chytat jakoby veřejnost, může je trošku posouvat dál, to sebevědomí hraje velkou roli, naopak zase třeba kluky, který se ohodnotí až moc vysokou známkou, i když to tak třeba nebylo, tak zase můžou lítat ve vzduchu a může to být opačný efekt, jako jo? Takže přestane pracovat a přestane vám podávat takový výkon, jaký by mohly být. Ale samozřejmě, protože většina těch kluků je mladých, ale potom, až je ten kluk zkušenější, tak už samozřejmě na něm a dokáže si ohodnotit ten zápas, jestli fakt to tak bylo nebo ne. Tam jde o to ještě, jenom to doplním, defenzivní záložník, samozřejmě když nedá gola, tak vlastně ve finále ani kolikrát tu vyšší známku nedostane, protože vlastně to měl Honza Smůlu, ten prostě, novinář neví ani, jakou má funkci, jo? Jakoby v tom daném zápase, jakou má hlídat, a on ho uhlídá, a i ten prostor, a i toho hráče, měl by dostat desítku. Je jasný, že když dá někdo hat-trick, že mu dáte desítku, to vám tleskám, to je logický. Ale ostatní hráče, a říká to Honza přesně, v té kabině se to řeší se to a řešit bude. Proto říkám, ať to, já jsem proti tomu, aby to bylo. Proto já jsem se ještě do toho vstoupil. Říkej. Pan Tvrdík dělá takhle hlavou. Já se ho zeptám, až domluvíš. Já jenom tady kvůli tomu, tak potom, jak jsem dostával ty špatné známky, tak jsem se snažil víc trénovat a běhat, abych byl aspoň vidět, abych se ukázal těma kilometrama. Já ty známky, když jsem byl mladší, jak jsem to řešil, potom už jsem jako přišel na to, že to vlastně jako nemá cenu, ale mě spíš vždycky bavili v nároďáku, ne ty známky, ale to, ty hodnocení. Jako. Víš, jako vždycky hodnocení toho hráče, když ten novinář teda napsal, co teda jako ho viděl, a tak to jsme se bavili docela dobře. Někdy to bylo trefný, někdy to samozřejmě je názor něčí, ale to nás bavilo docela. Tak pan Tvrdík tady přikivuje. Byla doba, kdy nás to vzrušovalo. A řešili jsme to, dneska už tím nežijeme, už jsme si prostě... A tak jako asi dostávají dobrý známky vaši hráči, ne? Jasně, jako když vidíte, jakou známku třeba dostal za ten zápas s Leicesterem Alexander Bácha od Sportu a proti tomu se dostane do sestavy kola Evropské ligy, tak je zřetelné, že to dvě skupiny odborníků na fotbal hodnotí kvalitativně odlišně. Takže byste to taky zrušil? Nebo? Tak všechno děláme, my to děláme pro fanoušky, oni to dělají pro své čtenáře, lidé kupují, tak zřejmě svoje čtenáře nachází. Myslím, že moc slávistů mezi jejich čtenáři není a že je to pro ně škoda. Trošku jsi to tady, Honzo, jako dostal. Ne, jako... to ne, já to úplně beru, že tady taková diskuze vzniká, přesně kvůli tomu to je. Hmm. Je to prostě jako hodnocení hráčů, respektive jejich výkony na hřišti, ať už jednotlivců nebo celkově toho týmu, je veřejná diskuze po každém zápase. A fotbal je nejpopulárnějším sportem na světě. Jo, ne jen v určitých zemích. S výjimkou Česka. No, u nás je 16. A střelba z kuše u nás je lepší. Jestliže tyhle ty diskuze chceme zastavit úplně, jo, nemají vznikat ani v novinách, no tak tím si myslím, že do budoucna můžeme tomu sportu vlastně pouze škodit. Ono samozřejmě pramení z toho plamený diskuze, nesouhlasný, některý souhlasný. Já to úplně beru. Švanci vyjel, jo, paráda prostě. Já to... Z mýho pohledu, se rýsuje gala večer tady. z mýho pohledu je toto vlastně jakýsi prostředek k vytvoření té diskuze. A samozřejmě jiná diskuze je na úrovni hospod, novinářů, fanoušků, sídlištních dětí a jiná úroveň diskuze je na úrovni fotbalové kabiny. Hmm. Ale já bych taky věřil, že ta fotbalová kabina si to zpracuje jako mezi sebou. Pro ně je to téma, jako pro trenéry, je analýza zápasu a řešení toho utkání uplynulého s jednotlivýma hráčema, respektive týmový pojetí. A to přece oni si musí umět mezi sebou říct. A jestliže to nějakého kluka zlikviduje, tak se obávám, jestli vůbec je ten kluk jako nastaven na to prostředí vůbec. Jako, jo? To je, jo, jako... Kdo dělal to hodnocení po Leicester Slavia? Já jsem se otvírák, takže kolega jeden. Kolega jeden, tak asi toho Baha teda netrefil, ne? Ale no tak jako, ježišmarja, myslím, že dostal pěknou známku, jako, že neměl devítku, no tak neměl devítku, do sestavy kola Evropské ligy určitě patřil, jako. A není to vůbec, to si to pište, ale jenom vám říkám, že to je, že to nic neznamená. Samozřejmě. Že to hodnocení je důležitý od trenéra a od majitele klubu a tím to končí. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.